Dámská kabelka je bezesporu nepostradatelným módním doplňkem pro každou z nás. Je ale velmi důležité, aby plnila i roli praktického pomocníka. Základem dobrého výběru dané kabelky je ujasnit si, pro jakou příležitost má sloužit nebo co se do ní musí vejít. Pokud je u vás praktičnost na prvním místě, hledáte šoperku. To jsou velmi prostorné kabelky s delšími uchy, které můžete nosit jak přes rameno, tak v ruce nebo na předloktí. Takové kabelky můžete nosit do práce i do města, jelikož se do nich s přehledem vejde notebook i menší nákup pro celou rodinu. Aby vám ale neschodila celý outfit, věnujte pozornost jejímu provedení. Pokud hledáte kabelku do města na každodenní nošení, padnoucí jak džínám, tak například i ke kostýmku, pak šoperku volte nejlépe na časovou a koženou. Pozornost věnujte především kvalitě a detailům. Taková kabelka v čistém elegantním designu vám vydrží i několik let. Tip pro vás? Pokud vám rozpočet nedovoluje investovat do kožené kabelky, hledejte kvalitně zpracovanou imitaci kůže, na které to nikdo nepozná. V sezóně pak můžete sáhnout i po velmi trendy kabelce z přírodního materiálu s koženými úchyty. Ta se bude perfektně hodit k lehkým letním šatům a využijete ji jak do města, tak i na dovolenou. Pokud u sebe nosíte jen telefon, peněženku a pár nezbytností, sáhněte po menší kabelce. Můžete zvolit i do ruky, kdy nejvíce nadčasovou bude model Alma. Ta je pevnější, střední velikosti a vhodná pro ženu každého věku. Nejvíce trendy jsou teď kabelky zvané hobo. Mají tvar půl měsíce a můžete je nosit jak šatům, tak opět k volnočasovému outfitu. Nebo sáhněte po malé a šikovné crossbody kabelce. Tu můžete vzít na rameno nebo křížem přes tělo a mít tak volné ruce. Možná už jste slyšeli o bucket bag, což jsou takové vaky s pevnějším kulatým dnem nahoře na stažení. Velmi trendy jsou i bucket bag, anebo pak malé praktické batůšky nebo ledvinky. Ty ocení především maminky nebo sportovnější typy. Z doplňky si všeobecně můžete hodně vyhrát. To platí i pro kabelky všeho druhu. Nejsou zde žádná velká omezení až na večerní a společenské akce. Tam byste měli zvolit psaníčko. Dlouhým šatům, na svatby a jiné večerní akce, zásadně to skořepinové. Takové psaníčko je decentní, malinké, elegantní a skvěle podtrhne večerní look. Větší psaníčka si můžete vzít na párty, večer do baru nebo na nějakou uvolněnější odpolední akci. Například pokud půjdete v džínách, nějakém elegantním topu, obujete ale podpatky a přes ramena přehodíte sako, pak se vám větší psaníčko bude perfektně hodit. A pokud jste si už vybrali svoji vysněnou kabelku, nezapomeňte se dívat zase příště, kde se naučíme, jak na vlny s čehličkou, o které jste si tolik psali.